Koukám, že kolegyně byla skoupá na informace. Moc tady toho o vás není. A navíc, ta vaše pojišťovna má této půl roku propadlé. Já vím, zařídím si to, já jenom teďka nemám stálý bydliště, je to trochu těžší. Nebydlíte u rodičů? Jsou mrtví. Měli auto nahodu. To je mi líto. Kde teda bydlíte? Pane doktore, já jsem v 9. měsíci a nevím, jestli všechno, jak má být. Mám strach. Město si bere daň, dokouří tě cestu. Ulice poliká lidi jak masožravá bič. Podáš jí prst, veme tě do spáru, tahá pryč. Na místa, kde chodníky poznaj, kdo je levej stage. Který jsou ale často hororem jako Blair Witch. Vidím ty existence, přemýšlím, kam vítr zanes. Jich osudy až sem, do podchodů na zem. Kde se chlastná víno z krabice, neřeší noc a den. Kde se hrajou všechy se smrtí a la carpe diem. Díky za rodinu a střechu nad hlavou, co mám. Přesto ty ulice svýho města znám nejlíp sám. Vím, že už nemáš rodiče. Ale říkala jsi, že máš ještě tetu. Tak za ní jeď. Udělej školu. Nebo se vdej. Ale vypadni z ulice. Hele, koho tu máme? Nekece. Pěkná kočička. Kde je ta těhotná buchta? Až porodí, mohla by se vyhodit. Napícháme do ní perníka, bude naše.